oči, ne na krk. Dobrý. Tak můžem? Někdo říkal, že prej se dají opravovat. Tahle už ne, bohužel. Už by měl sundat, ne? Wow. Tamhle ještě jedna. Vzali jste jich málo. Teď už jede bez... Už jede bez toho. Ručníku. Teď už snad vidí, doufám. Ještě, že jsem nenavigovala, to by to dopadlo stejně, ne-li hůř. Bacha, je nebezpečnej. Bacha tam. Máme jich dost. Pardon.